Přiznávám se bez mučení, dneska se tady budeme bavit o Číně, ale nebudeme se o ní bavit jako o zemi, kde je komunismus, kde je všechno špatně a kde jedí psy. Dneska se budeme bavit o Číně bez stereotypů. Podíváme se, jak fungovala Čína, dejme tomu před 100 lety a více, a jak funguje třeba teď. Pokud se ptáte, proč právě já bych o tom mohl něco vědět, tak je to proto, že se o obecně asijskou kulturu už nějaký ten pátek zajímám, dost se mi tam jako to líbí a navíc jsem z nějaké 100% ověřené webovky na internetu zjistil, že moji předci jsou Číňané, takže 100% reálné. Jako já mě vždycky rád rýži, no, prostě. Jak říkám, toto video určitě nebude jenom o rýži, OK? Tak jo, takže začínáme. Starověká kolébka civilizace plná inovací. Tak, abychom se trošičku uvedli do obrazu, starověká Čína patří k těm nejvýznamnějším a nejdéle trvajícím civilizacím na světě, což předpokládám, že jste asi tak nějak tušili. Její kulturní dědictví, vědecké objevy a filozofické směry ovlivnily nejen tu Asii, ale vlastně všechny zbylé kontinenty, prostě celý svět. Jedním z nejdůležitějších příspěvků starověké Číny je vznik papíru, který určitě, jak dobře víte, zásadně změnil způsob šíření informací. Vlastně, když nad tím tak přemýšlím, tak asi hodně lidí to bude mít trošičku pomíchané s Egyptem, protože tam vznikl papyrus. Ale ne, to se nestane, moji diváci jsou inteligentní. Nebo třeba to vás asi překvapí, bez čínského vynálezu kompasu by zase pravděpodobně neproběhla tak rychlá éra námořních objevů. Další zásadní inovací byl střelný prach, který navždy změnil vedení válek. A nakonec i třeba bezpečnostní technologie. Co se týče hlediska kultury a filozofie, přinesla Čína myšlenky Konfucia, potom nějaký Laoka, myslím, že se to čte, a dalších významných myslitelů. Tyto ideje položily základy pro morální a společenské hodnoty nejen v Číně, ale i v sousedních zemích, jako je třeba Korea či Japonsko. Konfuciánské principy respektu, harmonie a rodinných hodnot dodnes ovlivňují vlastně výchovu, mezilidský vztahy i strukturu společenského života v Asii. Takže ano, opravdu velké procento Číny jsou buddhisté a jsou to přesně takoví ti lidé, kteří chillujou prostě, odpočívají, jako, nebo to zas ne, to bych jim křivdil, ale chápeme se. Nejste tak zhruba 6 měsíců staří, tak by vám něco měla říkat Velká čínská zeď a terakotová armáda, což byly architektonické zázraky, jsem rád, že jsem se zase nezakoktal. Ukazují technologické dovednosti a organizační schopnosti starověké čínské společnosti. V zemědělství byly zavedeny pokročilé zavlažovací systémy a efektivní metody obdělávání půdy, které přispěly ke stabilnímu růstu obyvatelstva. Takže ano, oni sice jsou pracovití, ale zároveň jsou schopní, což na nich docela obdivuju, si tu práci značně ulehčit, což bych taky chtěl umět. Takhle já si ji umím ulehčit, ale když si ji ulehčím, tak potom ta práce není udělaná pořádně, takže ne. My si jenom tak letmo prostě řekli teďka nějaké základní čínské ty nejvýznamnější aspekty té starověké. Teď se trošku pojďme kouknout na tu Čínu dnes, na tu inovaci, na ty technologie a třeba i na globální vliv, protože dnešní Čína je zcela odlišná od své historické podoby, ale v mnoha ohledech stále čerpá ze své bohaté minulosti. A opravdu mají z čeho čerpat, že ano. Z historické velmoci se stala ekonomickým gigantem, který je lídrem v oblasti moderních technologií, inovací, vědy, jako všeho možného, třeba i průmyslu. Její investice do výzkumu nám už docela známé umělé inteligence
nebo vesmírných technologií, takže nějaký Elon Musk se může jít klidně střelit. Podle mě bude Čína na Marsu prostě dřív, no. Sorry, Elone. Potěším všechny takové ty eko, bio, prostě tady ty lidi, kterým záleží na čisté planetě, třeba Tadminemovi, protože Čína se řadí mezi světové technologické lídry, ale taky mezi lídry zelené energie, což znamená, že se snaží, sice tam mají hodně, opravdu Čína je hodně průmyslová země, ale asi vás potěší, že většina z těch věcí se sice nevytváří úplně jako v lidských podmínkách, ale aspoň se vytváří jako, takže to, že tam ty holčičky pracují 30 hodin denně, tak to je. Ne, prosím vás, nechoďte to psát do těch komentářů, já vím, že den má jenom 24 hodin, jo, to 30 hodin denně, to byl jenom jako satira, ne satira, jako, že jsem to naschvál přestřelil, jo, prosím vás, já vím, že má den jenom 24 hodin, děkuju, prosím, nepište to do těch komentářů, prosím. Jo, taková zajímavost. Věděli jste třeba to, že až 33% oblečení, které pravidelně nosíme, je z Číny, takže já si myslím, že třeba tato mikina nebo tyto tepláky jsou z Číny. No ale dost keců, pojďme dále. Jedním z důležitých rysů současné Číny je její rychlý rozvoj takzvané infrastruktury. Budování moderních vysokorychlostních železnic, protože tam ty vlaky jezdí opravdu na vteřiny, ekologických měst, to jsem vám už říkal, a chytrých továren ukazuje odhodlání posunout zemi k udržitelné a technologicky vyspělé budoucnosti. Nezanedbatelnou roli hraje také čínský vesmírný program, který úspěšně vyslal sondy na Měsíc i Mars. Takže ano, jako Čína už na Marsu byla, ale myslel jsem nějakého živého čínského kosmonauta. OK? Takže jsme si představili starou Čínu, řekli jsme si něco i o té aktuální a jelikož bych vám chtěl říct ještě něco, ale už jsem tak nějak vyčerpal všechny takové ty základní znalosti, abych vás tady zase nějak nezahlcoval, pojďme si něco říct o stavebních technikách a o velké čínské zdi třeba. Protože velká čínská zeď, jak už jsem říkal, je jedním z největších stavebních pokroků v historii. Málo kdo ale ví, že starověcí čínští stavitelé používali unikátní stavební techniky, které zahrnovaly směs rýžové kaše a vápna. Takže vidíte, ta rýže, to tam opravdu je. Tento materiál byl pevný, že některé části zdi přežily tisíce let v dobrém stavu. Jako jasný, někde už se ta čínská zeď maličko jako v základech trošičku jako klepe, ale starověká Čína prostě byla skutečně fascinující civilizací, která nejen vytvořila základy pro moderní svět, ale také inspirovala svým důvtipem, uměním a filozofií.